Ahojte, zdraví vás Jakub z internetového obchodu Veselý drak a vítám vás u dalšího videa, ve kterém vám představím tady tenhle nařachaný Pokémoní EVG Xboxík, který obsahuje roztomilého Pokémona EVGX. A jedná se o klasický GX Boxík, který vyšel 18. ledna roku 2019, co znamená, že z něj najdeme 4 boostery, jednu foilovou promokartu Pokémona GX a jeho zvětšení v podobě jumbo kartě. Na zadní straně najdeme flavor, popisek tady tohohle boxu a ve spodní části potom soupis toho, co najdeme uvnitř. No a z přední strany to všechno vidíme v reálu, jak to vypadá a co zde najdeme. Najdeme zde 4 boostery, 2 jsou z Lost Andrew, jeden z Celestiastonu a jeden z XY Evolution. A vzhledem k datu vydání, všechno aktuální edice série, což je pecka, a za mě je brutálně super ten booster z Evolutions, protože ve většině případů jako boostery ze starších edicí dávají buď Fitzcola nebo Steam Siege. Evolutions je beznadějně vyprodaná, a nedá se prostě sehnat kusové boostery nebo boosterboxy, no a hráči a sběratelé mají pořád o Evolution zájem, tak je super, že zde najdeme aspoň jeden booster. A co se týče samotného Pokémona, tak je to promokarta s Pokémonem EVGX, ta má 160 HPček, no a co se týče ability útoku, tak abilitu má tu, že kdykoliv během vašeho kola před útokem, pokud máte na ruce kartu z evoluci z Eevee, tak ji můžete vytáhnout, dát do hry, přiložíte ji na tady tohle Pokémona a evolvnete ji. Poté, co ji evolvnete, tak tady tenhle Pokémon si vyléčí všechny zraniny. Nemůžete toto zahrát v prvním kole a v kole, kdy jste dali tady tohle Pokémona do hry, potom má klasický útok, který dává 100 damage a ještě má GX útok, který bohužel nejde vidět, ale ten říká to, že prohledáte vaši hromádku s diskardnutýma kartama, vyberete si 3 jakékoliv karty, ty ukážete vašemu soupeři a dáte si je do ruky. A pokud se nepletu a chápu to správně, tak si to můžete nakoupit s tou abilitou, což není vůbec k zahození. A kromě klasické promokarty v klasickém formátu je zde i zvětšení na Eevee, proto pokud milujete nebo máte rádi Pokémona Eevee, tak je pro vás tady tenhle GX Boxík jasnou volbou. A za mě je super, že tady tenhle GX Boxík vyšel, protože Eevee hodně dlouho nikde nebyla. Ke konci loňského roku vyšla trojice týnu s jejími 3 evolucemi. V únoru nebo na pomezí února března vyjde další trojice s dalšími 3 evolucemi, tak je super, že konečně začali tady Eevee tlačit. Ano, ale určitě to má spojitost s tím, že loňský rok vyšla na konzole hra Let's Go Pikachu a Let's Go Eevee, tak tomu taky musí hypnout i tady v téhle kartní hře, nejenom pouze v digitální podobě. Jinak ode mě je to vše, takhle tady tenhle boxík vypadá v reálu, když tak můžete dát dole do komentářů vidět, jak se vám líbí tady tenhle GX boxík, případně jestli máte obecně rádi Pokémona Eevee. Pokud se vám líbilo tady tohle video, tak tam šupněte palec nahoru, klidně můžete sdílet i vašim kamarádům a kamarádkám. No a pokud nás ještě na YouTube neodebíráte, tak tam šupněte odběr, ať vám neuniknou některé další videa. No a pokud si budete chtít tady tenhle GX Boxík zakoupit, nebo kterýkoliv jinší Pokémoní produkt, který máme na skladě, případně cokoliv z kartních a deskových her, co máme v nabídce, tak můžete skočit k nám na e-shop veselydrak.cz, kde to najdete a můžete si to u nás zakoupit a nějakým způsobem nás podpořit. Ode mě je to vše, já vám přeji hezký den a budu se u vás těšit do dalšího videa. Ahojte!